Dobrý den, tady Martina z Brna. V tomto videu bych vám ráda ukázala nové herní komponenty Smart Notebooku 15. Jsou to nové prvky, které vám pomůžou motivovat žáky a také pomocí her se učit. Nejatraktivnějšími aktivitami ze Smart Notebooku 15 jsou úkoly a tabulky, které jsou ukryté tady pod tímto kouzelným kloboukem v souboru vyučovacích aktivit. Teď se pojďme podívat do hodiny českého jazyka do druhé třídy. Dneska jsme řadili kartičky podle abecedy, no a mým úkolem v tomto videu nebude seznamovat vás s aktivitou řazení karet, ale ukážu vám právě ty herní komponenty, které můžete přidat do kterékoliv aktivity pod touto ikonou. Všechny aktivity, které se nacházejí pod kouzelným kloboukem, mají v pravém horním rohu dvě ikony. Ta levá je na zresetování celého úkolu a ta vpravo nám umožní editovat. Podíváme se tady do tabulky s editací a až do třetího kroku. Vidíme, že si můžeme vybrat z časovače, dokonce i bzučák můžeme použít, kostky, kolo štěstí a můžeme také tahat lístečky z klobouku. Já si zapnu všechny tyhle ty herní komponenty a uložím a zavřu editaci. Teď vidíte, že se nám tyto komponenty dostaly i do aktivity, do tabulky. Nahoře můžeme vidět časovač, ten je možné editovat i přepsat dobu, po kterou mají žáci plnit úkol. Dále potom můžete využívat kostek, propojit tak obsah vašeho úkolu třeba i s jiným předmětem. Já nejčastěji využívám bzučáky a kostky, a to hlavně, když hraju s dětmi ve družstvech. Například bzučák můžu použít pro 2, 3 nebo 4 družstva. Zeptám se dětí, kdo vidí kartu se slovem, které bude podle abecedy první. No a ten stiskne bzučák. Ten nám vydá zvuk, zastaví aktivitu, no a potom ten žák může umístit kartičku na své místo. K opakování látky můžeme využít kolo štěstí, nebo tam také můžeme doplnit seznam žáků nebo čísel. A stejně tak můžeme třeba i v několika družstvech tahat lístečky z klobouku a vložit tam vždycky před každé kolo hry ještě další úkol. Jak už jsem říkala, já si často v hodinách dělím třídu do skupin a vybírám také jednoho moderátora. Jednoho žáka, který ovládá právě tyto herní komponenty a pomáhá tak ostatním k plnění úkolu. Vlastně zastává funkci učitele a kontroluje částečně správnost a dodržování pravidel mezi jednotlivými žáky. Děkuji vám za pozornost a u dalšího videa naslyšenou.